Ahoj, já vás zdravím. Dneska je to ze speciálního místa, které je vytvořeno blízko našeho domu, blízko tomu, kde pobýváme. Je to místo Chlebovianka, místo krásného setkávání farmářů a různých kulturních akcí a zároveň farmářských výrobků, které se tady mísí i s dětmi, protože děti patřily v minulé dekádě vždycky lidem. Neoddělovali se tak, jak se oddělují dnes. Bohužel, že teď už jsou školky, teď už jsou prostě jiné preference, tak teď už tohle to není a kdysi se daleko nádherněji setkávaly právě děti s tím, jak rodiče pracují, s tím, co vytváří prostřed a jaké hodnoty vytváří. Dnešní téma je nádherné, protože je celé o tanci a o muzice, o hudbě. Já bych jen řekla, že zvuk je nejsilnější silou vesmíru a může nás se léčit, má větší sílu než cokoliv, co sníme, cokoliv, co uděláme pro sebe, tak zvuk má větší frekvenci. Proto naši předkové dříve, ještě než byla vynalezena hudba a rytmus, tak naši předkové Slované velice využívali takových věcí jako zvuk. Jo? Já bych dneska chtěla říct, že základem tohoto tématu je zvuk jako takový, který potom přivádí jako sekundární věc, je tanec, je hudba, která je zpívaná nebo hraná. Prvotní věcí, kterou naši předkové používali, byl zvuk, protože věděli jeho sílu. A to je to poselství tady tohohle videa, že my si můžeme bavit krásně o tom, čím se namažeme, můžeme se bavit o tom, jaké bylinky zpracovávali Slované, jak věděli jejich účinek a sílu. Ale největší sílu, přátelé, má zvuk. Zvuk se změnil, frekvence, které jsou léčivé, jsou všechny zvuky přírody. Jsou nám blízké, protože vibrují na určitých frekvencích. Honza vám tady dává informace o tom, v jaké frekvenční stupnici byly zvuky před světovou válkou a jaké frekvence jsou doteď od světové války. Je to velikánský rozdíl, jo? A naši předkové tady používali i různé dřeva, klacky, různé přírodní materiály, které používali k tvorbě hudebních nástrojů. Nebyly to technické věci, nebyly to různé technické elektrické kytary, byly to opravdu věci, které
byly z přírody. Takže jste třeba mohli vidět různé na klacku, jak jsou prostě kamínky. To už se dostávám hodně daleko. Nedostávám se pouze do minulého století, ale dostávám se hodně daleko. Byly to třeba kyje, na kterých byly umístěny provázky, které držely kamínky. A vy, když jste otáčeli tím klockem, tak vydávali zvuk. Jiné nástroje zase byly založené přímo na dřevu a každé dřevo má ještě také jinou frekvenci a tudíž vydává zase jiný zvuk. Když máte kytaru, která je z dubu, nebo nějaký pozoun, který je vyloženě udělaný třeba z vrby, z evropských stromů, tak se všechny zvuky budou lišit a budou mít jinou frekvenci, tudíž i jiný léčebný dopad. A nemusí to být vždycky dopad pouze léčebný, ale může to být dopad takzvaně manifestační. Dopad, kdy vy si vlastně můžete přitáhnout do života to, co potřebujete. Některé opravdu hodně nástrojů měly způsob ochranný nebo očišťující. Byly to dřeva evropské, které se k tomu používaly. Takže když přiblížím, vlastně je to třeba jasan. Vysoce vibrační, krásné dřevo, z kterého třeba teď my také vyrábíme některé masážní věci. Byly to většinou borovice a cedry, které měly obrovským způsobem omlazující charakter. Třeba dřevo z borovice je určeno přímo k tomu, aby vyluzovalo zvuky, které jsou omlazující. Přímo omlazující. Normálně prostě, když potřebovali vypadat mladě nebo nevypadat, protože vypadat je pouze vnější odraz, ale když potřebovali omladit opravdu celé buňky, systém, tak se ladili vyloženě na tady toto, jo? Že se ladili na ty borovicové nástroje. Dalším krásným nástrojem je například dub. Jo? Dubové věci zase vyháněly zlé duchy. Jo? Buky mohly přitahovat bohatství. Všechny listnaté stromy, které měly penízkovité, kulaté listy, dokázaly přitáhnout peníze. Jo, to jsou prostě věci, které, když z toho uděláte vlastně nástroj a používáte to právě k tvorbě zvuku, tak ty věci mají úplně jinou energii. Takže zvuk je ten důležitý prvek, protože zvuk je největší síla vesmíru. Naši předkové začali tedy tvořit hudební nástroje a časem se z toho staly oslavné rituály, které se tyto nástroje používaly. Jeden z těch oslavných rituálů vždycky byl takový festivalový náboj. Byla to síla skupiny, která byla využitá k tomu, aby zaprvé se celá buď vesnice nebo celá komunita léčila nebo ladila na jeden záměr pro manifestaci. Například potřebovali, aby ve vesnici zapršelo, tak se troubilo na takové velké pozouny. Když potřebovali odehnat sucho, zase se troubilo na nějaké různé nástroje. Často u nás Slované, když se vrátím do krátké doby před naší dobou, tak to bylo velice často využívané dudy. Dudáci měli měchy, bohužel byly vyrobené ze zvířat. Tohle je trend, který není tak starý, protože ty nejstarší trendy jsou právě často vyrobené z klacíků, ze stromů a z kamínků, ale velice silné byly i rituální zvířata, z kterých se vlastně stahovala kůže a udělaly se bubny. Jo? To je taková nová věc, protože nic pružnějšího oni nenašli, takže využili zvířecí kůži. Velice často se používala koza, velice často se používala kráva a její kůže a ještě to byly různá menší zvířátka,
která byly taky vlastně daná, nalepeny ty kůže dokupy do skupiny a udělané prostě něco, co bouchalo, co vydávalo zvuk. Zajímavostí je, že nejsilnější nástroje byly třeba jeleni. Jeleni jsou řazeni mezi nejposvátnější zvířata a i jejich smrt byla udělaná rituálně s velkým díkem zemi, s velkým díkem pro toto zvíře. Přesto všechno si myslím, že tohle jsou přežité věci a že časem dokážeme vytvořit materiály přírodní, nikoli umělé, přírodní, ale na bázi jiných materiálů, které by nemusely být takové utrpení pro zvířata. Ale to je dnešní doba. V minulosti tedy byly důležité ty prvky. Velká síla skupiny, přírodní materiály, které vydávaly zvuk, modlitba a modlitba, která potom byla daná do hudby, z čehož se stala takzvaná písnička, píseň. Takže píseň je modlitba, to je zvláštní, co? Píseň je modlitba, do které byla daná do zvuku. A v souladu s tím, že vy jste tím, kdo zpívá tuto modlitbu, vy zpíváte tuto mantru, vy zpíváte tuto píseň, do toho jsou tam ty zvuky a vibrace přírodních materiálů, do toho je ta síla skupiny, o které mluvím, tak všechny tyto věci utvořily tu obrovskou sílu manifestace toho záměru přání, ať už je to očištění domu, odhánění energií, které nechtěli, starých duchů podle tradice, ochrana těch obyvatel, síla, aby bylo ubráněné území, aby na ně nebyli cizopasníci, aby nebyly boje, prosba o mír, když byly války, prosba o plodnost žen třeba, jo, to byly ty ženské zpěvy, síla skupiny mateřských žen a podobně, aby byla plodnost dobrá, aby děti byly zdravé. A samozřejmě i o hojnost, takže se ovládali počasí. Dokázali naši předkové daleko silněji mluvit s bohy o počasí, ovlivňovat ho odevzdání vlastně a prosbou, nikoliv chemickými nástroji, jako je tomu teď. A naši předci tedy byli daleko více spjatí s přírodou a zároveň s božstvy. Tohle nám trošku teď v současné chvíli chybí. Jsme takoví ateisté ve všech stranách, ve všech směrech, kteří si myslí, že vlastně uměle dokážeme vytvořit stejné podmínky a vyvolat stejné výsledky. To je na každém z nás, jak vlastně vidí tuto společnost nyní, jak si řeknete, jestli je to OK nebo ne. Tohle není cílem tohle videa. Tohleto video tedy bylo vytvořeno především tím záměrem, abyste si uvědomili sílu záměru a také, abyste si uvědomili, že naši předkové dokázali využít právě tyhle ty prvky, které jsem vám teď vyjmenovala. A že vlastně hudba a tanec byly nástroji toho zvuku, jo? Že prvotní je důležitý je zvuk. A nyní, jak vlastně tančili, jak zpívali, tak to je odrazem toho, jak ten nástroj používali dále. Protože když vy jste vaším tělem částečně, sice nejste úplně jenom tím tělem, ale jste částečně tím tělem, a když se začnete pohybovat do zvuku a začnete tančit, vaše tělo reaguje na vibraci, která byla vytvořena právě tou modlitbou a tím zvukem přírodních materiálů. A následně tou frekvencí je ovládáno celé tělo. A tím, že tančíte, tak si vytvoříte a přitáhnete si tu vibraci a ukotvíte ji do těla. To je úplně to nejdůležitější. Proto tanec by měl být především na přírodní nástroje a ve frekvencích před světovou válkou. Ty frekvence jsou velmi zásadní, protože frekvence před světovou válkou byly vytvořeny ve stupnici, která už se teď používá velice málo a všechno, co hrajou rádia,
a všechno, co je vlastně v nové době, v nové tvorbě, tak je paradoxně bohužel laděné v těch těch poválečných frekvencích, které nejsou léčivé pro tělo a které naopak ovlivňují mozek do rychlejšího stárnutí. Píše se o tom mnoho článků a já bych jenom zmínila ještě v krátkosti, že nedávná doba minulého století třeba a předchozího vytvořili rytmy, jako je polka, jako je valčík. Jsou to tradiční české, slovanské tance, podle kterých se do rytmu tančilo zase ve velké skupině a ve dvou. A jako yin-yang, žena muž, takže to pro ně taky mělo svůj význam. A samozřejmě rituální tance tančily ženy na každou slavnost, na každý velký svátek. Tančilo se ženský aspekt, tančil zvlášť, mužský aspekt tančil zvlášť. Že toto jsou všechno důležité věci a důležité prvky, které tam hrály roli. Já bych ještě řekla, že tradičními nástroji, které byly používány tady ve slovanském kraji, v Radegastově bráně, byly dudy. Dudáci byli velice často. Potom se troubilo každá hodina, byly vlastně ty takové pozouny, do kterých se troubilo, kolik je hodin. Odbyla 12. hodina, jo? Tak tohle se troubilo, ještě to můžete znát z obrázku Josefa Lady. A zároveň se hrálo na harmoniku, které prý mělo nejblíže božským strukturám, protože vydávalo takový zvuk, který přímo jakoby vybízel bohy, aby reagovali na naše modlitby. No a do toho bubny, že jo, samozřejmě, do toho různé dechové nástroje v pozdějším minulém století byly už z kovu vyráběné foukací nástroje, ale samozřejmě nemůžu nepřipomenout fujaru. Fujara je přímo nazvaná píšťalka, která byla vytvořena zase z různých druhů dřevin a na fujaru se hrálo hodně, na foukací a dechové nástroje se hrálo hodně. No a potom tady ještě bývá důležité říct, že dokupy vlastně ty nástroje zase hrály silněji, bylo to hodně hlasité, nebyly tam žádné zesilovače, nebyly tam žádné repráky, žádné reprobedy, nebyl to reprodukovaný zvuk, byl to zvuk, který byl produkovaný právě teď a tady. Takže daleko více silný. Různě taky se kombinovaly barvy, barvily se a tak dál a tak dál. Takže já bych ještě zmínila maličkou věc, která se váže k píšťalce. Je to básnička, kterou vám tady Honza uveřejňuje a je to Otloukej se píšťaličko. Krásná básnička, když se vlastně dělá u řeky rostou stromy, z kterých se vlastně vyřeže píšťalička, na kterou můžete hrát. Takže toto je, přátelé, nejsilnější video, které tady k tomuto projektu Magic of Tradition bych vám ráda sdělila prostě o zvuku, že teď poslední čas zapomínáme na zvuk, na tanec, aby tělo vlastně přijímalo vibraci a mohli bychom prostě žít a jít. Já vám velice děkuji za pozornost, mějte se krásně.